Ahoj, děti, podíváme se na stranu 31, na úvodní žlutý rámeček. Nadepsán je obsah obdelníku. Takže vidím opět nějaké vzorečky. Pojďme se podívat na video a vše si vysvětlit. Tak, obsah obdelníku. Vypočítáme tak, že vynásobíme délky dvou sousedních stran. To si pamatuju, že je stejné jako u čtverce vynásobíme. Délky dvou sousedních stran. Tady vidím připomenutí, jak jsme dřív počítali obsah na počet čtverců. No a dvě sousední strany v obdélníku, ale na rozdíl od čtverce, nemají stejnou délku. Takže, když má strana A délku 3 cm, strana B 2 cm, vynásobíme. Tedy sousední strany A krát B, čili 3 cm krát 2 cm, rovná se, vy to už víte, 6 cm, ale pozor, čtverečních. Čili jeden ten čtvereček je 1 cm čtverečný, a takových čtverců je zde 6. 6 cm čtverečních. Tak, to byla jedna věc, a teďka, co je tady na druhé straně? Hmm, totožný obdelník totožně popsané strany, samozřejmě, že obsah vypočítáme stejně, vynásobíme délky, aha, délky sousedních stran, já už to vidím. Tady je to zase v milimetrech, ne v centimetrech, takže já mohu obsah počítat i v jiných délkách. Takže 3 cm rovná se 30 mm, 2 cm rovná se 20 mm. Mohu to vypočítat v milimetrech. 30 mm krát 20 mm rovná se 600 mm, ale pozor, čtverečních, takže jeden, ten čtverec, Není 1 cm čtverečný, ale 100 mm čtverečních. Takže jich je 600. Tak. Takže to jsme si ukázali, že tom. Ale pozor, co tady je. Délky stran musí být vždy ve stejných jednotkách. Jak tomu mám rozumět? obsah, ano, už tomu rozumím, 3 cm x 20 mm to nejde. Buď počítám jenom v centimetrech, nebo jenom v milimetrech, ale dohromady to míchat nemohu. Takže, co jsme si tady ukázali na tomhle? Obsah obdelníků, že vypočítáme jako násobení dvou sousedních stran, vynásobíme dvě sousední strany, a krát B a musíme to počítat vždy ve stejných jednotkách. Hm? Takže rozumíme obsahu obdelníků? Já si myslím, že ano.